Cimudla nebo čaroději, vítám tě na mém kanále. Máme tady teda tentokrát uloveno za říjen. Absolutně nechápu, kam ten rok utek, ale už nám zbývají pouze 2 měsíce. Schválně, napište mi dolů do komentářů, co si pořídíte k Vánocům. Mě to opravdu zajímá, protože těch novinek ze světa Harryho Pottera je teďkon opravdu hodně. Potrovský duel. Je mi jasný, že čekáte na to, komu budete moct dát hlas. Dnešní duel je mezi Minervou McGonagallovou a Albusem Brumbálem. Kdo to tentokrát vyhraje? Pokud jste neviděli video o Minervě McGonagallové, tak se určitě mrkněte, protože je to krásné a sama jsem zjistila spousty nových informací. Už žádný okecávání a vrhneme se na Potrovské uloveno. Jako první věc, která na mě vyskočila a absolutně jsem netušila, že existovala nebo existuje, tak je tenhle ten nádherný potrovský batůžek z roku 2001. Takhle na konci zipu má HP, tady taky poznáme, že je to potrovský, protože má tady obrovský znak Harryho Pottera. Má to být nejspíš flakónek nějakého krásného lektvárku. Nahoře máme zlatónku, takže že by něco na létání. Je to dost možný. A vevnitř se nachází právě cedulka, která nám říká, že je to originální merch k Harry Potterovi z roku 2001. Je to naprosto šílené, jak to rychle uteklo, ale je to moc krásný kousek do sbírky. Když už jsem u toho retra, tak na to navazuje věc, kterou jsem teda už začala používat. A to je povlečení na postel. Je taky z roku 2001 a je to nádherné. Všude jsou právě lektvárky z Harryho Pottera. Máme tam Snape'a, Harryho a taky studenty z Bradavic. Polštář i deka jsou úplně stejný, akorát, že z druhé strany se nachází jenom flakonky. Další, co jsem ulovila, tak je tady ta nádherná taška záchranného autobusu. Já hrozně miluji záchranný autobus, miluji mandragory, miluji všechno ze světa Harryho Pottera. Tahle ta taška je naprosto nádherná a je hlavně pevná, což na tom oceňuji úplně nejvíc, takže klasická plátěná taška záchranný autobus a v tom mám věci, který jsem nestihla natočit a jsou to věci z Harryho Pottera pro Offieho, pro offline. Jsou to hračky potrovské, tady máme třeba Nimbus, košťátko a to jsem chtěla natočit samostatně, než začalo být venku hnusně, než začalo všude být mokrý listí a tak a nestihla jsem to. Takže nevím, co s tím budu dělat. No, uvidíme. Ono se to nějak upotřebí. Jako další jsem ulovila tady toho malého skřítka. Ano, moc dobře víte, že je to Ron Weasley. Má na sobě takhle úžasný košťátko, nebo spíš na sobě sedí na koštěti, to je jasný, že sedí na koštěti. A takhle letí. Já jsem si to pořídila z toho důvodu, že jsem myslela, že si to dám na batoh, ale nevím s touhletou karabinkou, jestli náhodou to nebude špatná volba, aby mi tam vůbec vydržel 24 hodin. Aby ho někde nestratila. No, i když, tak ho třeba najde nějaký jiný potrhet, který mu se bude hodit víc než mě. I když je to Ron Weasley, já bych ho nechtěla ztratit. Uvidíme. Ale chtěla bych ho dát na batůžek. Jako další velkolepý úlovek, který jsem ulovila, tak je tenhle ten šátek. Já miluju potrovský šátky. Miluju šátky všeobecně. A tenhle ten s pobertovým plánkem je naprosto grandiózní. Je krásný, příjemný, teploučkej a vždycky je skvělý to dát právě do kabátu. Já už jsem nejspíš nikde ukazovala ten zelený, že takhle, jak máte vykouslý kabát, tak stačí naňuchňat a máte zase jiný trošku outfit, protože pubertův plánek je něco jiného než celý zelený šátek z Mielzelskej. Pokud jste neviděli video unboxing, kde rozbaluju Launchfly batůžek, tak se určitě mrkněte, protože je tam tenhle ten krasavec. Ano, vidíte, fantastická zvířata, je tady Mlok Scamander a celá pekárnička Kovalský. Je to nádherný kousek, mrkněte na ten unboxing, protože to opravdu za to stojí. Předposlední kousek tohohle ulovená, tak je tato věc. Je to soška od značky NECA, která je přibližně 10 let stará. A já jsem měla hroznou radost, že jsem ji ulovila, jenže když dorazila, tak jsem z toho byla trošku vyděšená. Protože ta figurka má šílenou hlavu. Ale naprosto šílenou. Ano, je to bubblehead, takže je to jako takový ty kývací pejsci, jak jste občas vídali v autě, nebo možná kamionáci to mají dodnes. Jako ze zádu to vypadá moc hezky, ale když se pak na to podívám jako zepředu,
No, je to zlý. Kdybyste se chtěli podívat na nějaký bližší záběr, tak se určitě mrkněte na můj TikTok, jsem tam jako Izin Muggleworld a tam má teda bližší detail. Já jsem z ní trošku rozpačitá, trošku taková zklamaná, no, nevím. Zajímavá, tělíčko má hezký, obličej se moc nepoved. A poslední věc tohoto ulovena, ta. Čím víc polštářů, tím víc potrhet. Takhle bych to asi nazvala já. Mám tady krásný malinký zmiozelský polštářek, který je poměrně tvrdý. Miluju tvrdý polštářky, z druhé strany jenom pruhovaný. A vypadá krásně. Už to mám komplet takhle prostě zelený, což je úplně super. Tak jo, tak ho zase přidám do postele. Já vím, jsem hrozná, mám asi milion polštářů, ale já je miluju. A hlavně nejlepší je, že na to můžete prostě měnit povlaky. Takže pokaždý máte něco jiného. Ale tenhle ten polštářek jsem tam prostě nevolala nechat. Protože nechte tam zmiozelský polštář, když je boží. To si budeme povídat. Já vám moc krát děkuju, že jste se dneska dívali na video. Já doufám, že pochopíte můj problém s kartou. Já vím, jsem hrozná, furt něco ztrácím, furt mi něco vybuchuje a tak. Jsem takový Seamus Finnegan. Třeba naposledy to byla tady baterka. Jo, řekla čusák, hnusák, nafoukla se a byl konec. Já nechápu, co se to děje, ale všechno jsem zažehnala, už zase funguju, úplně v pohodě. Já vám moc krát děkuji, že jste se dneska dívali na video, budu se na vás těšit příště. Napište mi dolů do komentářů, kdo vyhraje, jestli McGonagallová nebo Brumbál, nebo co jste ulovili za poslední dobu. Budu se moc těšit. Mějte se krásně, ahoj. Musím říct, že se mi stal takový karambol a to, že jsem ztratila paměťovou kartu od zrcadlovky, na kterou právě natáčím, takže se všechno tak trochu pozdrželo, musela jsem si pořídit novou, tam mi napsali, že mi to pošlou díl a tak dále, když se to, tak se to. Takže takhle bych to asi popsala, ale už tady mám teda znovu uloveno, protože na té ztracené kartě bylo uloveno batůšky, halloweenský video, který mě teda na tom mrzí úplně nejvíc, protože ho znovu nemůžu udělat, protože by to bylo naprosto zbytečný, ano, už je po Halloweenu, ale tak jsem se s tím nějak popasovala, tak tu máme konečně uloveno. Hurá! Oh.